Hele, co jsem sehnal tentokrát? Dneska nás čeká něco naprosto výjimečného. Mám před sebou Collector's Booster Box z nové edice zaměřené na Pána prstenů. A tenhle ten Booster Box obsahuje 12 boosterů naprosto našlapaných skvělými kartama. Ať už foily a extended framey nových karet, které vychází, tak reprinty v alternativních do Pána prstenů zasazených variantách a artech a mimo jiné i možnost otevřít si některou z číslovaných alternativních variant Sol Ringu. Pokud se nám povede otevřít některou z těch číslovaných variant, tak budeme skákat radostí. Nicméně spokojíme se i s nějakým search foilem nebo obyčejným foilem některého z hodnotných reprintů. Já už se nemůžu dočkat a proto nebudu víc mluvit, jenom zmíním, že pokud se vám video líbí, tak nám dejte palec, subscribe, sdílení, znáte to. A úplně poslední, na co vás upozorním, při premiéře tohoto videa probíhá soutěž, ve které budete tipovat, nakolik tyhle ty karty v tomhle tom booster boxu nakonec vyšly. Pokud se teda díváte na premiéru, tak si přečtěte v komentářích, nebo respektive v popisu videa, jak soutěž probíhá, a v živé diskuzi k tomuhle videu se jí můžete účastnit. Tak hodně štěstí a jdeme na to. Tak, pustíme se do tohohle z toho kartonového zlata. Nebo možná skoro diamantů. Jak už jsem zmínil, jedná se o nejdražší produkt, který kdy Wizardi nabízeli. Máme tady opět Realms and Relics Box Topper. A máme tady dohromady 12 Collector's Boosterů z téhle edice. Máme možnost si otevřít, kromě těch krásných karet z té nové edice, tak máme možnost otevřít si i serialized, neboli číslované karty v podobě alternativních variant Sol Ringů, včetně té kontroverzní jedinečné unikátní karty, která je vytisklá jenom jednou, prsten v Sauronově řeči, nebo v Sauronově jazyce, v temné řeči napsaný. Tady máme Wasteland, nádherný reprint Valley of Gorgoroth. Já se budu teďka k těm kartám chovat trošku opatrně, možná budu i pomalu mluvit. To video si dneska musíme vyloženě užít, protože věřím, že spousta z vás na tom bude podobně jako já. A sice, že koupit si tenhle produkt jen tak na domácí loupání není úplně v našich možnostech, tak si to pojďme teďka spolu prohlédnout. Hnedka na první pohled se zkušenosti z videa před pár dny musím říct, že ty foily vypadají v těch collector's boosterech jinak, než vypadaly v těch set boosterech, což musím říct, že je trošku škoda, že v těch setboosterech jsem měl opravdu radost. Ale možná tenhle ten print je trošku méně náchylný na to Wizardi kroucení, tak třeba zvolili tenhle ten stálejší. První rare nebo mythic, který jsme si otevřeli, jeden z nejdražších mythiků, poslední pochod Entů, Last March of the Ents. Arwen v extended showcase frameu, krásná karta. Archivist of Gondor, Legolas Counter of Kills, toho jsme měli krásný v předchozím videu, reprint Horizon Canopy v podobě backendu, jedna z nejdražších karet opět v showcase frameu, Aragorn the Uniter, čtyřbarevný, který vás odměňuje za sesílání kouzel různých barev, v tomhle frameu naprosto epicky vypadající souboj, bombastická karta, foilový extended common a na posledním místě tady máme před tokenem Merry Esquire of Rohan, červeno-bílé rero, opět showcase foil nebo full art foil. Já se omlouvám, pokud některým těm kartám říkám trošku jinak, než jak zamýšleli Wizardi, protože těch variant už proběhla spousta. Full tap nemáme, tak musíme starým způsobem. Těch variant proběhla spousta a oni i často mění, jak těm variantám říkají, napříč těmi sety, těmi edicemi, takže trošku tolerance v tomhle ohledu, prosím. Musíme se k těm kartám schovat opatrně, protože
kdybychom si náhodou otevřeli ten prsten, který je jednou na světě, tak už teďka, jo, vidíte, tadyhle hnedka máme damage karty. No, tak to je hezký, jestli tohle to dělají Wizardi. Doufám, že jsem to neudělal já, naštěstí je to na Commonu, ale myslím si, že ne. Takže pokud by se nám otevřít si ten one of one, tak už teďka existují standing offers, neboli stále nabídky na to, kdo to otevře. A to ve výši teďka poslední, tuším, bylo minulý týden, už se to vyšplhalo ke 2 milionům. Takže to, kdybychom otevřeli, tak si myslím, že bude mít na Jáda velkou radost. Teď jsme měli Moria Marauder, jeden ze silnějších Goblin Lordů, nebo Ork a Goblin Lordů v téhle edici. Raise the Palisade, Peregrine Took, reprint Ozolitu v podobě Argonath, Pillars of the Kings. Tuhle scénu si asi všichni pamatujeme. Lobelia Sequel Begins, bombastická karta do generála, do komandru. Prince Imrahil the Fair. Ano, nejdražší karta z celé edice v nejlepším provedení, kterou jsme si mohli otevřít. Orkish Bowmasters, já se na ně skoro bojím šahat, protože v předprodejním týdnu tahle ta karta měla něco k 1000 v obyčejné variantě. Takže věřím, že tahle ta karta je snad nejdražší, co jsme si vůbec mohli otevřít, když vynechám tu možnost těch číslovaných prstenů. Když se tady pořád vracím k těm cenám, tak jak už jsem zmínil, v tomhle videu probíhá soutěž. Všechny podrobnosti k té soutěži najdete když tak v komentářích. Nicméně budeme sčítat cenu těchto karet a kdo z vás jako první trefí nejbližší částku, to je finální, tak dostane od Najády odměnu. Podrobnosti, co se počítá a tak podobně, jak jsem zmínil, budete mít pod videem. Takže pokud jste stihli premiéru tohoto videa, tak se rozhodně zúčastněte a něco do těch komentářů zkuste napsat. Byla by škoda, abyste si takovouhle příležitost nechali ujít. Tohle ten booster byl zatím trošku slabší. Tady foilového Full Art Legolase a Eowyn Fearless Knight opět Full Art Showcase verzi. Kvalita těch karet vypadá bombasticky. Jak jsem zmínil, ten foil vypadá trošku hůř než na těch běžných boostrech, ale pořád zásadně lépe než na některých z minulých edic, co nám Wizardi předváděli posledních pár let. Je trošku smutné, ale tohle vypadá dobře. Zase musím uznat, že ten art nebo ty obrázky z těch karet vyloženě v tomhle tom foil treatmentu svítí a když tam mají nějaký takovýhle efekt kouzla nebo něčeho, tak to vypadá v reále naživo naprosto skvěle. Gandalf, Friend of the Shire, Sauron, The Necromancer v tom prstenovém krásném showcaseu. Musím říct, že ty monocolor karty v tomhle showcaseu vypadají naprosto skvěle. Ty dvoubarevné už tak povedené aspoň v mých očích nejsou. Full Art Common, Full Art Foil Common, Lush of the Balrog a bombastický Search Foil Balin's Tomb, reprint Ancient Tombu v tomhle Full Artu, ještě k tomu v tom Search Foil provedení, což nevím, jestli vy vidíte, má to takovou texturu na tom foilu. Tak dobře, tak omlouvám se Orkish Bowmasters, myslím si, že teď jsme vás překonali tadyhle s hrobkou. Konec konců cenu teďka uvidíte vy už na obrazovce. Pro mě to bude trošku překvapení. Kam se vyšplhají, ale opět damage. A tady je vidět, že to je factory damage, protože tady je krásně vidět ten lis té karty pod tím. To by možná stálo za to tyhle karty dát stranou a potom je zkusit prodat sběrateli nějakých misprintů, protože vím, že jsou na světě lidé, které za takovéhle chyby platí slušné peníze. Nevím teda, jak za takhle drobné chyby, ale i to se možná počítá. Mithril Coat, bombastický equipment. Roller Lina ze zhora dolů. Tadyhle vidíme, že podavač nechal stopu. Na některých dalších kartách jsem to viděl taky. Nicméně tady je to vyloženě zřetelné. Banquet Guests. Meriodok Brandybuck, Atom Bombadil v nádherném showcase frameu, bombastická bílá postavička.
God Bard, snad nejlepší creature type, který jsme v Magicu viděli. Karta, která je zaměřená na ságy. Super karta, krásný provedení. Fangorn, Tree Shepherd, všichni milovníci Tree Folků určitě plesají, protože jim vyšla poměrně velká řádka karet do těch balíků. A tady máme Galadriel Elven Queen z Commander balíku, nebo z toho supplement produktu, který není legální v Modernu, na rozdíl od většiny těch ostatních karet. Takže si otevřeme dneska Search Foil Ancient Tomb v tom alternativním provedení, to jsem si nemyslel. Tak teďka už snad jenom opravdu ten číslovaný Sol Ring. Možná nebude špatná strategie nadstřelit vždycky o něco víc, než si tipnul ten před vámi, protože je dost možné, že tady toho bude ceného opravdu hodně, ale tím vám nechci nějak ovlivňovat vaše úsudky, váš odhad. Samwise a Boromir. Pippin's Bravery už asi třetí nebo dokonce čtvrtá v tomto provedení. Doonlen Crivain, Lobelia Sackville Baggins. Nádherném showcase full art foilu. Ta fialová, oranžová krásně svítí. Musím vám říct, alespoň to ty Wizardi udělali hezky. Když už po nás jako po hráčích chtějí takové peníze za tenhle ten produkt, tak alespoň si dali práci s tím, aby za to ty karty uvnitř stály. Reprinty v alternativních framech a podobně. Opravdu povedené karty. Tady máme Odulu. Bombastická karta, těším se na ní. King of Oathbreakers, ty už jsme viděli. Sauron, Lord of the Rings. Šílená karta, která vám při seslání vytvoří 5-5 army. Odemele 5 karet a ještě navíc vám vrátí potvoru z hrobu na Battlefield. A odměňuje vás za to, že umírají oponentovo generálové, abyste mě netahali potom za slovíčka. Faramir, Knights of Dol Amroth, Shire Sheriff a Frodo Sauron's Bane. Tadyhle ho máme, tadyhle schovaného ve stromě. Skoro to vypadá, že to je o tom Nazgulovi, ale není. Tohle je nový take na Figure of Destiny, určitě se podívejte. Máme tady taky trošku náznak té liney ze zhora dolů, ale jinak je ta karta moc povedená. Tak. Další poznatek u tohohle videa teda je, že si Wizardi dali hodně záležet s tím, jak ty boostery zalepili. Otvírá se to pekelně špatně. A to vám můžu říct, že s tím otvíráním nějakou zkušenost mám. Ale opravdu to drží pekelně silně, to lepidlo. Možná by stálo za to, pokud toho budete otvírat víc, tak si ty boostery doma zkuste nějak nastřihnout, abyste se do toho dostali snáz, aby to ty karty neodnášely. Já se to snažím otvírat podle toho, co jsem tak si dohledal, že by mělo být těm kartám nejšetrnější, protože ty zmínky o tom, že to je dobře zabalený produkt, tak už na internetu touhle dobou jsou. Eomer, Marshall of Rohan, to je asi tuším záměr tady nahoře, trošku takový vodovkový, ten vypadalo to ošustěně, ale je to asi opravdu chtěné. Gandalf the Grey, to je asi jeden z nejhorších hitů na tom posledním slotu, který můžeme mít. Tak. Doufám upřímně, že člověk, který otevře ten jeden prsten, tak si ho tím otvíráním hnedka nějak neto, anebo že ho ještě lépe, jak Wizardi mají ve zvyku, dostane rovnou nějak poškozený. To konec konců u některých posledních edic, bomba karta, to už jsme tady tuším viděli, pokud ne, tak je to super karta, takové deja vu trošku, super karta do generála. Asi jsme ji neměli, protože si balík řekl, že ji musíme vidět dvakrát. Denethor, Stone Seer, Faramir Field Commander, nádherný Rivendell, Roklinka modrá, Wizards Rockets, Knights of Dol Amroth a Storm of Saruman v bombastické full art foil verzi. Já říkám asi pravidelně bombastická full art foil verze,
ale kdybyste ty karty viděli zblízka, tak vám ta slova dojdou také. Opravdu to stojí za to. Pokud nebudete mít možnost si tenhle ten produkt otevřít, což já musím říct, je naprosto legitimní a pochopitelná situace, jo, tak tadyhle máme vyloženě horší, tak doporučuji se aspoň zajít podívat na obchod, na některé ty karty, oni možná budou někde vystavené, podívat se na to, jak některé ty full arty vypadají a vybrat si aspoň třeba jeden nebo dva z těch levnějších kousků pro nějaké commander balíky, pačte, to provedení opravdu stojí za to. The Ring Goes South, Fall of Caradhras, Gandalf White Rider, to není ten bílý Gandalf, který je naprosto skvělý, to je jiný bílý Gandalf, Gimli, který se přetahuje s Legolasem o zabití, Samwise Gamgee, super karta do Limited 100%, věřím, že i do Commandera, jako Food General, Quickbeam Upstart End, Column Patient Plotter, skvělý art, a Elrond Master of Healing. Nás čekají poslední dva boostry z téhle edice. Já jednak musím říct, že jsem na Jádě vděčný za to, že jsem si tenhle ten produkt mohl takhle otevřít a prohlídnout zblízka, protože to rozhodně stojí za to. Nezapomeňte se zapojit, pokud sledujete premiéru, do hlasování nebo do té soutěže o odhadu ceny. Možná už ten časovač doběhl, takže pokud náhodou A Palantir of Ordhang, první instance téhle karty pro nás, bombastická karta v Limited, spousta srandy, Faramir, Steward of Gondor, Gollum, Patient Plotter, Mina Smolgul, Cabal Coffers v novém provedení, nádherné fialové kofry pro vaše balíky, Bilbo, Elrond a Barad-dûr, legendary Černý Land, černá legendary země. Poslední booster nám přinese, doufám, ten číslovaný poslední prsten. Ono těch číslovaných prstenů, já jsem se k tomu ani nedostal, protože tady je pořád o čem povídat, tak je vícero. Je 900 foilových číslovaných lidských prstenů, 700 trpasličích a 300 elfích číslovaných. A pak máme ještě 9000, 7000 a 3000 nefoilových, nečíslovaných. Takže pokud máte Pána prstena rádi a Sol Ring hrajete, tak rozhodně se můžete po některé z těchto variant podívat. Tady to vypadá, že dneska si ho asi neotevřeme. Ensnaring Bridge, skvělý reprint v novém obrázku nebo v novém provedení. Milkwood Bats, jeden z nejlepších komonů. Nazgul. A končíme tady v Mori, Minds of Moria, v tom showcase provedení. To je ode mě všecko. Za sebe takhle do budoucnosti gratuluji výherci, který byl nejblíž tomu vašemu typu. Ještě jednou poprosím palečky, sledování, sdílení, moc nám to na najádě pomáhá a budu se s vámi těšit u některého z dalších videí. A teďka už se můžete jenom kochat.